Vítejte, vážení a milí přátelé protiproudu, naši protiproudaři. Všichni už víte, že dnešní host u našeho dosti specifického nebo netypického vysílání je pan Ladislav Jakl. Vítám vás u nás. Děkuji za pozvání. Já nebudu zdržovat, otázek je moc, pojďme na to. Já jsem říkal, že je to takové netypické, protože my v tento den obvykle nevysíláme přímý přenos, ale zvolili jsme to, protože jsou tady docela aktuální věci a vy, pane tajemníku, jak jsme si tady zvykli vám říkat, jste člověk specificky k jedné oblasti přímo stvořen, abych tak řekl doslova, protože už jste tady to jednou pravil, že jste poloviční Polák vlastně. Máte rodiče české i polské, z dob ještě, kdy se neříkalo rodiče jedna, rodič dvě, ale maminka a tatínek. O mamince mám, polské mám srdce, českou mám hlavu. No, to je docela dobře, protože my tu hlavu vaší dnes budeme potřebovat. Je to jasné, v Polsku proběhly volby, ty ohlasy na ně jsou pozoruhodné. Jeden z vůdčích představitelů naší nominální pravice, předseda Senátu, pan Vystrčil, přivítal vítězství levice v Polsku. Je to vlastně vítězství levice, nebo jak vy vůbec čtete ten výsledek? No, tak můj vztah k současné polské realitě a k těmto volbám by se dal shrnout do slovní hříčky, která mě napadla teď, když jsem udýchaný běžel, abych stihnul vaše vysílání, tak mě napadla taková otázka. Kdy byste byl Polákem, koho byste volil? Jistě PiS, jak všichni vědí. Takže takhle nějak asi se na to dívám asi jak jinak, že ten výsledek voleb polských. Právu a spravedlnosti se nenarodil žádný koaliční partner. Není to ani konfederace, a i kdyby, tak to nestačilo. Prostě na té politické scéně polské není nikdo, kdo by obklopil PiS nějakou další dimenzí a vytvořili by spolu nějaký celek, který by fungoval, který by se vzájemně doplňoval. Nikoho takového PiS nemá, a tak navzdory tomu, že její výsledek je takový, o kterém by se našim politickým stranám mohlo leda zdát. No tak Andrej Babiš možná se tomu přibližuje. Ano, ano, možná, že se tomu přiblíží i ve volbách za dva roky, ale za současné konstelace těch přes 35%, 36% je opravdu velmi slušných, ale nestačí to. Nestačí to a nestačí to ani při možných nějakých turbulencích teď povolebních, protože se nelze vyloučit nějaké osamocené přeběhlictví při vzniku vlády, nelze, podle některých informací. A co se týče potom celého volebního období, tam bych to vůbec nevylučoval. V tomto období to považuji za velmi nepravděpodobné. Takže to nestačí a tak nám vznikne vláda, která ve skutečnosti kopíruje českou současnou realitu. Protože platforma Tuskova, říkáte vítězství levice, ona je to nominální pravice. Vždy sami sebe vyhlašovali za pravicovou stranu, za pravicově liberální. Něco jako ODS. Něco jako ODS, přesně tak. Velmi, velmi probruselskou, mě závorka opravdu naprosto šíleně nekorektní zpravodajství českých médií těsně před volbami i v průběhu o tom, že snad jako má nakročeno k sestavení vlády proevropská opozice. Strašný. To je dobré, takže
současná vláda byla proafrická, proaustralská. Tohle časté nerozlišování evropské a bruselské, respektive unijní, ale jako, provází nás. A navíc, co tím básník chce říct? Tak když je teda někdo jako proevropský, tak ten druhý je co? Jako myslet, říkat opisu, že je, já nevím, proruský, to může jenom blázen, protože není militantněji proti rusky orientovanější strana, než je PiS. Tak co tím básník chce říct? No, chce tím říct, že to není dostatečně poslušná probruselská klika, která splní všechno ještě dřív, než v Bruselu stačí vyslovit. A takže to je zajímavé, že jednu tu stranu pojmenuju pro evropskou a druhou, protože nemají dost fantazie a hlavně nechtějí být přistiženi u lži, tak radši nepojmenovávají vůbec, že? Protože no. Jak by to mohlo. Mimochodem, to už před lety mě napadlo, že jak se pozná evropský a protievropský, třeba politický proud nebo názor, tak evropský je ten, co chce v Evropě co nejvíc Arabů a Černochů, a protievropský je ten, co chce Evropu nejvíc evropskou. Ano. To si myslím, že tomu rozumíme. Ano. Tak to je ta dialektika současnosti. Ano. A takže vzniká něco podobného jako u nás, protože na jedné straně teda kondenzačním jádrem je nominální údajná pravice a kolem ní v zásadě ultralevicové extremistická seskupení typu našich Pirátů. A mezi ně počítáte i lidovce? No, tak vlastně já jsem, může si někdo přečíst, před několika minutama vyšel nějaký můj článek, který zkuste najít třeba na stránkách Institutu Václava Klause, tak tam mluvím o tom napětí, že na jedné straně údajní konzervativci, lidovci a ODS a na druhé straně ultralevicové bojůvky a tvoří jednu vládu, protože zahodí všechny své sliby, ideály, programy a toto spojenectví jim přináší jediné moc. A to bude také jediným pojítkem příští polské vlády. Bude určitě daleko víc odezírat zertu bruselských komisařů. Na druhou stranu Poláci nejsou Češi. A ta vláda bude existovat v nějakém společenském rámci. V polském společenském rámci. A ten společenský rámec s probuzenou národní hrdostí, suverenitou, sebevědomím, myslím, že úplně eurohujerské postoje příliš okaté, příliš horlivé, příliš střícné té vládě nedovolí. Že se pohne tímto směrem k tomu ochočenému probruselskému psíkovi, to je nepochybné. A všechny síly, které v Evropské unii existují, kterým jde o vyšší suverenitu národních států a nižší unifikaci a koncentraci a centralizaci, tak to nepochybně oslabí. Vy říkáte vláda, která vznikne, ale je vůbec jisté, že taková vláda vznikne? Tam přece je zajímavé, že prezident v Polsku má poměrně vysoké pravomoci, které si tady ani neumíme v tomto smyslu představit. A prezident například může vetovat zákony a parlament, Sejm, ho může přehlasovat minimálně 60%. Těch 60% ovšem ta koalice kolem Tuska nemá. To tím narážíte na případnou potom kohabitaci vlády a prezidenta, ale prezident Duda může rodící se vládě zaškvařit už nyní. No. Bez vracení nějakých zákonů. Prostě on si přečte výsledky voleb
a udělá takzvaný marný pokus, kterého jsme byli svědkem i u nás někdy. To znamená, no já nevím, jestli ten někdo je nebo není schopen utvořit vládu, nikdo mi žádné podpisy zatím nedal. Mediální výstupy já číst nebudu, to pro mě není dostatečný ústavní podklad k mému rozhodnutí. A tak nejdřív pověří rozhovory a pak v krátké době klidně může jmenovat zástupce PiS premiérem. Jako vítězné strany? Premiér mu za nějakou dobu navrhne složení vlády, prezident tu vládu jmenuje, vláda se obrátí do Sejmu pro důvěru a nedostane ji. A teď bude nějaký prostor. To se klidně může stát, tento scénář, což by tuto současnou vládu PiS udrželo o několik měsíců jistě díl. Nevím, jestli do takových konfliktů je možné jít, protože nakonec by stejně k nějakému trvalejšímu řešení muselo dojít. Nemůže vládnout vláda v nedůvěře hypotetické až do příštích voleb. To opravdu nejde, to by byl precedens, jaký tady nemáme jako v našich ústavních pořádcích a zvyklostech nikde. Ale že se ten proces formování té druhé vlády může takhle nějakým způsobem zatit, to je jisté, ale to je jenom jedna okolnost. Druhá okolnost je vydírací potenciál případných Tuskových koaličních partnerů. Mm-hmm. Ten je podstatný. A teď je otázka, nakolik bude ochoten, nakolik bude platforma, která od které se očekává i to, že bude držet premiérské křeslo, i to, že bude mít většinu ve vládě, nakolik bude ochotná ustoupit, aby získala ty své koaliční partnery. To všechno uvidíme v příštích týdnech. No, rozhodně si nemyslím, že to bude věc krátká. A ani bych si nevsadil, že Polsko bude mít novou vládu do Vánoc. Ono, ne. Tusk řekl, že si myslí, že ano, že do Vánoc budou mít, ale já bych skoro s vámi souhlasil, ale mně jde spíš teď o ten fenomén toho, který se tu opakuje. Toho, že vítěz voleb nenajde koaličního partnera a nemá dostatek křesel na to, aby mohl vládnout ano, sám. Ano, to je samozřejmě průvodním znakem poměrného volebního systému a mnoho lidí spatřuje lék na to, aby nebyly nesourodé slepence, předčasné pády vlád, utíkání, zdrhání koaličních partnerů a následné svržení vlády jedním z nich. Aby to nebylo tak běžné, tak často politicky uvažující lidé nebo ústavně uvažující lidé vidí řešení ve změně volebního systému nebo alespoň volebního zákonu v některých parametrech. Myslím si, že to ale není jediná možnost, jak posílit roli vítěze, faktického vítěze, prvního na pásce, toho, kdo získá nejvíc procent ve volbách. Zajímavé řešení je například v Řecku, kde vítěz voleb má automaticky rezervováno, já nevím, jestli 50 dneska křesel v parlamentu. Před časem jsem o tom psal a navrhoval jsem i jiné řešení, to by se musel samozřejmě promítnout v ústavě, že by vítěz voleb měl nějakou dobu hájení, že kdyby se mu nepodařilo sestavit koaliční vládu, mohl by po omezenou dobu vládnout sám a měl by právo sestavit rozpočet, který by mu parlament nemohl vrátit. To je v zájmu stability státu, aby vůbec nějaký rozpočet byl, aby se nežilo v rozpočtovém provizoriu a zároveň jako velký bič pro ostatní, kteří si řeknou,
neměli bychom být při tom vyjednávání o koalici trošku vstřícnější? Neměli bychom v tom svém vydírání trochu brzdit? Protože když budeme tlačit na pilu, bude tady vítěz voleb sám, který nemá většinu, nadiktuje si rozpočet, v kterém bude zrcadlit pouze své priority, a to je pro nás docela prohra. A i když potom se třeba dostaneme k podílu na moci při dalších vyjednáváních, tak on bude na koni, bude mít lepší vyjednávací pozici, kterou si i vytvořil tím, že v těch křeslech už sedí, vytvořil si je tím rozpočtem. Takže těch metod, co s tímhletím dělat, je víc, ale úplně nejprapůvodnější kořen těchto nestabilit není ani v ústavě, není ani ve volebním systému, ale je ve společnosti. Je v roztříštěnosti společenských struktur. V pramalém průniku jednotlivých společenských skupin, co se týče zájmů, co se týče identifikace i sebeidentifikace nějakého svého postavení na politické mapě, na názorové mapě, hodnotové mapě. A v této krystalizaci jsme za poslední dobu příliš nepokročili a je to náš velký úkol. A proto si myslím, že je naprosto nutné o těchto věcech mluvit, debatovat, ohmatávat si svoje výchozí pozice, chápat, v čem se lišíme navzájem, porozumět se, v čem se vůbec nelišíme a vyčlenit si třeba i nějaký prostor z agendy, který není prioritou ani pro jednoho a můžeme ho pro začátek nechat ležet stranou a ve shodě pokračovat dál. Toto v naší společnosti, ale ani v polské, není. Proto je také fantastický a ojedinělý úkaz Maďarska, kde ano, někdo může číst Orbánovi projevy a říkat si, to je geniální, nebo jeho veřejná vystoupení, si přečíst ten text a poslechnout si překlad nějaký. Já tady umím maďarsky jenom drž hubu a pracuj. To tam jsem nenašel v těch projevech. A takže radši teda ty překlady. Ale v tom to není přece, neobdivujeme Orbána za to, co říká, ale za to, jakou podporu si proto dokáže v té společnosti získat. Ono říct chytrou věc, říct dobře zakořeněnou ideovou věc, to umí víc lidí, ale získat proto podporu národa a to, že velká část společnosti si do toho promítne svůj zájem, ne nějaký formální souhlas s těmi idejemi, že by je podepsala, ale to, že to odpovídá jejich zájmům, to se v zásadě v takovém společenském měřítku podařilo jenom v Maďarsku a je to důležitější než výsledek voleb. Hmm. Je to důležité pro nějakou sociální soudržnost, pro společenskou komunikaci vůbec, pro shodu na nějakých tématech. Existuje pořád ještě hodně věcí, o kterých se můžeme pohádat, ale víme, co je naše vlast, co potřebuje to hlavní a to prostě nerozporujme, to nedávejme v šanc a neohlížeme se přes hranice, kdo podpoří zrovna naší pozici. Já bych na tohle asi reagoval tím, že také se mi zdá, že když, abych tak řekl, prohrajeme volby, není to signál, nebo neměl by to být signál k tomu, že se budeme zabývat volebním systémem, i když souhlasím s tím, že ten kancléřský systém, tenhle ten proporční, který jsme převzali a vlastně celá Evropa, kromě Francie, převzala od Německa, že je velmi nestabilní a vlastně vede proti politice nakonec. A řekl bych dokonce, že to, o čem jste hovořil, to, co jste zmínil, že vlastně ukazuje na to, že politika je polomrtvá. Jestliže už říkáme nominálně pravicová strana, která
podporuje nominálně druhou. Čili já myslím, že tento zmatek už i pojmový se promítá do rozhodování lidí a vlastně oni ani nevědí, o čem rozhodují. Vy víte nejlíp, na jaké uspořádání bylo nakydáno u nás v dějinách nejvíc hnoje. Ano. Na období opoziční smlouvy. Přitom to bylo tak jednoduché uspořádání, jaké bylo v tu dobu ve 12 dalších evropských zemích. To nikdo neříkal. Prostě menšinová vláda, tolerovaná za určitých podmínek. Nic jiného to nebylo. Je zajímavé, že tehdejší prezident Václav Havel, jeho jméno tady možná ještě jednou padne v nějaké souvislosti, jsem zvědavý, na co se budete ptát dál, tak chtěl dokonce docela legračně politickou dohodu dávat k ústavnímu soudu. Než mu pak někdo řekl, ale to fakt jako politická dohoda opravdu není ústavním krokem a nemůže se ocitnout ústavního soudu. Bizarní je, že o několik let později sám, už ex-prezident Havel, opoziční smlouvu prosazoval a dokonce prostřednictvím násilné demonstrace, kdy demonstranti pod jeho vedením vnikli na pražskou radnici a dožadovali se, aby Unie svobody a její kandidát Tůma, prezidentův oblíbenec, Havlův oblíbenec, se stal primátorem a oni získali většinu v radě, protože získali nejvíc, ale nesehnali koaličního partnera, ostatní se spojili. A v tu chvíli najednou Havel otočil a říká, no ale to by měl vládnout ten vítěz. A ostatní by ho měli nechat za určitých podmínek vládnout. Čili on v tu dobu najednou prosazoval v Praze opoziční smlouvu a nikdo si tohoto paradoxu nevšiml, že předtím jako to viděl jako konec světa. Čili to byla unikátní příležitost, jak někoho nechat vládnout jako úplně jednobarevnou vládou. Úplně. Někdy polovičatá kompromisnická řešení jsou horší než i řešení, která nám zrovna nevyhovují, protože mají svoji nějakou celistvost, mají svoji nějakou logiku. Zatímco kompromisnictví koaliční vede k tomu, že všichni, tak jak jste to naznačil tím slovem polopolitika, vlastně ztrácejí svoje kontury, což například vede k ohromnému alibismu a bezzásadovosti, protože jestliže moje hranice jsou rozmazané, tak po volbách vlastně můžu dělat, co chci. Ano. Protože nějak jsem se nevyhranil, každý si do mě může projektovat, co jemu se líbí, tím pádem můžu dostat hlasy i od docela protichůdných názorových směrů a teď budu během vlády lavírovat neomezen rámcem nějakého ideového zadání, s kterým jsem šel do voleb. Ano. Já myslím, že to slovo, které jste vyslovil, zní už dneska mnohým lidem a myslím, že i části našich diváků téměř neslušně ideové zadání. Všeobecně panuje názor, že levice a pravice už jsou dávno nemoderní záležitost a vychází se asi z toho, že levice a pravice, pokud jde o politické strany, tak vlastně neexistují, protože se všichni nahrnuli do jakéhosi středu nejprve a pak úplně rezignovali už na tento základní střed, který v každé normální zdravé společnosti funguje. Ale já se chci zeptat, přesto všechno, vracím se k těm polským volbám, není to tak trochu vlastně ještě něco jiného v tom, totiž nemění se skutečně nějakým způsobem ty nálady v Polsku? Je jenom ještě doplňující poznámka. Přece PiSu jako Kaczyńskému nepřišla i významná část těch východních Malopolsku těch východních řekněme jeho voličů, těch, z těch malých, těch není to
přeci jenom znakem toho, že za prvé PiS asi nedělal úplně všechno, co měl pro ty své voliče, za B, že ten odpor, který se zvedl v té progresivní části společnosti, byl příliš silný na to, aby mohl ho překonat? Ano, PiS některé své voliče ztratil, to je pravda, například v tom Malopolsku. Na druhou stranu ten obrovský tlak velkoměst. Nezapomínejme, že v Polsku není jenom Varšava, ale ještě Łódź, Kraków, Poznaň a Wrocław mají hodně přes 500 000 obyvatel. K 500 000 obyvatel se blíží Gdaňsk, Štětín, Katovice. To jsou obrovská města a ta jsou všude stejná. Mm-hmm. A s obrovským vlivem mediální kliky, s obrovským vlivem té kulturně vzdělávací fronty, která je ultraliberální všude na světě. A s velkou podporou i ze zahraničí tahle ta síla se dokázala mobilizovat. Nemyslím si, že v Polsku došlo k nějakému zásadnímu zlomu. Ono by stačilo několik procent u některých sil a dopadlo by to zase trošku jinak. Ale faktem je, a kdybychom se, bych měl přeskočit třeba úplně jinam, třeba do Ruska. Jo, to si odvažujete? To se odvažuju. Tak kdyby někdo sešel projít po Moskvě, nebo po Petrohradu, nebo po Jekatěrinburgu, nebo Nižním Novgorodu, což jsou všechno města, které mají nad 2,5 milionu obyvatel. A prošel se tam a mluvil tam s těmi lidmi, tak to jsou v podstatě úplně stejní ve své většině progresivisti, jako v Mnichově, Hamburku. A aby jako někdo nepropadal iluzím. Ale řekl bych, že to je přece jenom o odstín ještě jiné. No ale dobře, a to v Americe v podstatě záleží na velikosti toho sídla skoro všude. A to rozdělení těch, správně jste tady naznačil, ano, levice, pravice, vypadá to, že to je překonané dělení. Nikdy není překonané, nikdy nebude překonané. Kdo tvrdí, že neexistuje levice a pravice, je vždycky levičák. A je velmi důležité. Není to ale dělení jediné. Ano. Ty diagramy jsou minimálně dvojrozměrné, ale známe i různé jiné. A to základní další dělení je progresivismus, takový ten liberalismus v americkém slova smyslu, a tradicionalismus, konzervatismus a důraz na suverenitu a národní identitu na druhé straně. A je pravdou, že v různých dobách buď je vnímáno fatálně jako to víc to jednodělení, a v jiných dobách to druhé. A je pravda, že to druhé dělení je teď v naší chvíli momentálně pro mnohé lidi aktuálnější, ale to neznamená, že by to pravolevé umíralo. Jenom v tuto chvíli možná není úplně to nejdůležitější, ale ještě k tomu Polsku dovolte. Objektivně Polsko ekonomicky už od finanční krize z let 8-9-10 se mu daří nejlíp v Evropě. Byla to jediná země, která v té finanční krizi neměla ekonomický pokles. Měla pořád malý růst, ale neměla pokles na rozdíl od všech evropských zemí, nejenom unijních, ale všech evropských. Bylo to způsobeno tím, že dokázala polská ekonomika najít poptávku na vnitřním trhu, dokázala s ní pracovat, povzbudit ji a překlnula se přes toto období. Stejně tak ekonomické výsledky z poslední té dekády od té doby jsou jedny z nejlepších určitě mezi rozvinutými zeměmi na světě. To je sice pravda,
Ale polský volič nesrovnává sebe a Portugalce, sebe a Řeka. Ano. Ne, to a sebe a Belgičana. On srovnává, jestli se mu daří hůř nebo líp. A Polsko není imunní vůči věcem, které se kolem nás dějí, vůči cenám energie, hnojiv, tím pádem potravin a dalších komodit. A koho tím činili zodpovědným? No vládu, PiS. To je sice přirozené, sice opozice v žádném ohledu neříkala, jak by to dělala líp, což neumí a umět nikdy nebude, ale je to přirozené, že prostě seš u moci, máš zodpovědnost a je to tak správné, je to tak spravedlivé, bohužel. No. Ono, já bych si dovolil tam jenom poznamenat jednu věc, ke které zamířím ještě. Jo. Totiž k tomu pojmosloví. My prostě to pojmosloví jsme si nechali vnutit všichni. Když se řekne liberální nebo progresivistický, tak to byla snaha nahradit to ultralevičácké. Jo. Kdybychom všechno, co označujeme za liberální nebo progresivistické, dál označovali za levičácké, tak bychom byli docela, myslím, blízko toho pojmu původního. Současně ale, a tím mířím už zpátky k tomu Polsku, na té straně napravo to tak jednoznačné zdaleka není, protože jsou konzervativci, a nebo i národovci, kteří současně mají značné levicové názory, například PiS. Je ve své politice často velmi levicový, pokud je o sociální věci, také vlastně ty ceny a všechny ty věci tam se držely právě proto tak nízko, protože PiS prostě jednal levicově, ale je konzervativní. Na druhou stranu, pokud jde o hodnoty, hodnotový systém a dostatečně národní. Je to pravda. O tom slově liberální bychom tady mohli jako prožvanit celou metráž tohoto pořadu, to asi nejde, ale faktem je, že v evropském kontextu, teď Amerika je úplně něco jiného, ano. Ale v evropském kontextu to opravdu byl důraz na svobodu jednotlivce a na volný trh a na ochranu soukromého vlastnictví. Ale tím, že se uchylují progresivisté krásci toto slovo, tak se posouvá výklad toho samotného termínu k Americe. Ano. A liberál v nás je levičák. A co se týče těch ekonomických levicových přístupů některých konzervativců, no to je také relativní. Ano, to máte pravdu, že v mých očích určitý etatismus toho PiSu zaznamenání hodný byl, ne zdaleka všude. Některá opatření na vnitřním trhu byly naopak jako pro mě známkou velmi jako dobrého ekonomického myšlení. To za prvé, ale uznávám to, ano. Jako, kdybych tam někde se motal kolem nějakých takových vládních kruhů, tak bych občas jako vykřikoval, no takhle ne, to je moc doleva. Nedělejme si iluze o Tuskovi, že snad on chce prosazovat nějaké tržnější principy. Měl už tomu příležitost. Byl ve vládě. Byl v Evropské komisi, známe jeho postoje ideové a teda v tomto smyslu ano, je to krok doleva i v tom pravolevém smyslu, to, co se stalo v těch volbách, ale uznávám, že daleko výraznější je to krok k tomu progresivismu od konzervativismu a také krok směrem od polských zájmů. Ano. Od Poláka, od polských zájmů k tomu, že bližší případné nové vládě bude řešit situaci v Siamském zálivu, ano. Než zájem Poláka. Ano. Ten, řekl bych, pro nás, pro Českou republiku, pro Čechy, Moravany, Slezany,
těch Slezanů, to je ještě specifičtější. Ještě chebáky bych teda. A chebáky. Je podstatná jedna věc ale na tom Polsku, protože z důvodu, kterým úplně přesně nerozumím, Češi jinak Poláky moc neregistrují, jako by tak trochu nebyli, přestože to je nejvýznamnější regionální mocnost. Poláky nemají příliš rádi, Poláci nás ano, dívají se na nás, mně to trošku připadá jako když Praha-Brno, jo, tyhle vztahy, ale proč se, na co se chci zeptat? Pro nás je přece asi momentálně vůbec nejdůležitější ten trošku až psychotický postoj Polska k tomu, co se děje na Ukrajině a k Rusku. Můžete jenom nám říct za prvé, jak vy vidíte ten stav, který se nějak historicky nějak k tomuhle vyvinul? A za druhé, bude v tomhle nějaký rozdíl mezi Tuskem a Kaczyńskim? Dobrá otázka, ale k tomu prvnímu, co jste naznačil. Od té doby, co beru rozum, a když jsem byl v roce 63 v Polsku poprvé na prázdninách, tak už od té doby jsem registroval s velkou nelibostí, že běžný Čech neumí vyslovit polské jméno, neumí přečíst polské slovo, polského města, nemá sebemenší tušení o historii ani o geografii, o umění, o kultuře, vůbec nic. Zvykli jsme si na Poláky, napsal jsem o tom tolik článků, že by to vydalo možná už na knížku, už od mládí. Ta asymetrie je hnusná. Čech se naučil Polákem pohrdat a nezná ho. Netuší, jak to tam vypadá. Netuší, jak obrovsky je Polsko nastartovaný, co všechno se tam změnilo a že k nějaké nafoukanosti dávno nemáme důvod a málo o nich víme. Zatímco Poláci velmi dobře znají i naše dějiny, i náš zeměpis, i naši kulturu a mají nás rádi. Přijde mi to opravdu, já se v tomhle jsem se vždycky za Čechy styděl, jednoznačně. Ale k té vaší otázce. Polská vláda podpis v žádném případě nebyla proukrajinská. A žádná polská vláda nebude proukrajinská. To je nesmysl, to je oxymoron. V nejlepším případě to Ukrajina v polských očích může dotáhnout na konkurenta. Ale Poláci se na Ukrajince dívají, jak to mám říct, na sluhy, domovníky, uklizečky, podané. A to, že se staví za ukrajinský režim současný, to je čistě jenom rýpání Rusům pod žebra. Protože Polsko vnímá Rusko jako historického konkurenta v této oblasti po celá staletí. A to je, to jde skrz polskou duši absolutně, s tím těžko někdo něco udělá. Tam nejsou žádné hory. Od Rýna až po Ural nenajdete žádné hory. Tam nikdy nebyly žádné přirozené hranice, možná hleda na nějaké řece občas, ale ta se dá překročit, když zmrzne jako Vandalové, myslím v roce 481 nebo tak nějak. A na Silvestra. Takže ani to není dobrá hranice. Takže to se postrkovalo podle toho, kdo jak byl silný. A Poláci byli jediní, kteří dobili Moskvu. A zrovna, když byli Poláci v lepší kondici, tak Rusové byli zatlačeni a Ukrajina patřila Polsku. Kromě Krymu, který patřil Turecku, a kromě Donbasu, který už od konce středověku byl stejně vždycky ruský. No a když byli v lepší kondici Rusové, tak žádné Polsko nebylo.
tak Rusové sousedili s Pruskem. A toto vědomí v Polsku je nepřetlačitelné. A druhá část vaší otázky je samozřejmě, jestli tento antagonismus nutně musí vést k tomu, že se bude podporovat ukrajinský režim, který je přímým dědicem banderovských struktur, pro něž největším nepřítelem byli právě Poláci. Mm-hmm. Také jich nejvíc vyvraždili. To se tak nějak přechází, ale když určitě i naši diváci si všimli, že když Ukrajinci v tomto smyslu na Poláky příliš tlačí na pilu, tak si tyhle reminiscence vyvolají. No. Oni si z toho tak zas moc nemůžou vyskakovat, protože Poláci připomenou, co se dělo na Volyni a řeknou si, no, buďte rádi za to, že za váma takhle stojíme a netlačte nás. Což se objevilo v té obilné krizi například a i v jiných věcech. A nová vláda, ptal jste se, co v tom změní nová vláda? Nová vláda historicky byla daleko méně protiruská než PiS. Konec konců největší kauza moderních dějin pát letadla u Smolenska, tak PiS postavil celou strukturu svoji myšlenkovou na tom, že Tusk a jeho vláda v komplotu s Ruskem tuto havárii v podstatě zařídila nebo kryla její vyšetřování a podobně. Takže PiS tvrdí o Tuskovi, že je k Rusku blíž. Myslím si, že takový ten vypjatý protiruský tón, že s novou vládou bude mírně oslaben, ale stejně v tom pelotonu Evropské unie bude Polsko jako proti tomu Rusku šlapat stejně pořád na prvním místě, akorát ne už takovým obrovským náskokem. Já jsem vás se zájmem teď poslouchal, protože jsem konečně měl dojem tak trošku, že promluvil Polák tady. Jo. Byla v tom jistá vášnivost a to se mi dost líbilo právě. Ale pojďme se, protože jsme v přímém přenosu, podívat ještě na pár dotazů. Pojďme na chat. David Hipš, náš známý vlastně, zdravím protiproudaře pana Ladislava Jakla, Polsko je případ. Pan David Hipš je z Ostravy, musíme říct, a velmi od Polska kousek. Mrzí mě, že konfederace není silnější, nejvíce děsí velkopolské vize. V Ostravě se tvrdí, že pokud válka s Ruskou federací, a to pro polské ambice, že pokud vznikne válka s Ruskou federací, tak pro polské ambice, co na tomu říkáte? No to, že polská politika v tomto smyslu tlačí na pilu a chce zatáhnout své unijní spojence a NATO, to je nepochybné. Polsko se vydává za americkou nepotopitelnou loď a v tomto smyslu říká, ano, my odehrajeme za vás vaše party proti strategickému soupeři Rusku, ale podporujte nás. Mm-hmm. Jenomže, aby taky vybrali zatáčku, protože když potom Američani svoji politiku, geopolitickou orientaci změní, ale všechno nasvědčuje tomu, že ne 60% jako do nynějška, ale 95% pozornosti americké bude na Čínu a na Tichomoří. Mm-hmm. To se stane. Ať už vyhraje Trump volby nebo ne, to se stane po příštích volbách, tak najednou budou možná Poláci koukat, že jsou v tom boji opuštěni a budou muset si hledat nějakou samostatnou parketu a ne se vydávat za to, že jsou něčím nástrojem a přitom používat cizí podporu pro své vlastní zájmy.
složitá věc, ale v tomto smyslu Poláci asi neudělají dobře, pokud sází všechno na tu jednu kartu. No a ta závěrečná část té otázky, že jestli nějaká válka s Ruskem vznikne, tak to bude pro polské ambice? To na to vlastně odpovídám, ani mě nenapadá jiný způsob, jak by mohla vzniknout. Jasně. Ano. Jiří Marek, pojmový zmatek levice a pravice je důkaz, že tyto pojmy nedávají žádný smysl. Já skoro bych řekl panu Markovi, že jeho vyjádření je důkazem toho, že jsme se o tom měli bavit a asi se máme bavit ještě daleko víc, protože opravdu, jestli si někdo myslí, že levice a pravice je konstrukt, tak umělý, tak nerozumí tomu, že politika je o zájmech a že jsou ve společnosti skupiny, které prostě mají raději to státní řízení a skupiny lidí, kteří spíš spolehají na to, že na svou vlastní iniciativu a tak dále. Jestli teda politické směry se neliší na kolektivismus a individualismus, což je základní dělení, tak pak dobrá. Tak pak znamená, že jsme individualismus už úplně opustili, jsme všichni kolektivisti, jsme všichni socialisti, jsme všichni levičáci a budeme se bavit jenom o tom, kdo z nás to bude dělat líp. Ano. Pak bude mít ten pán pravdu, ale ne. To opravdu nedovolme, abychom se všichni stali kolektivisti a levičáky. Pane Jakle, pane Hájku, pokud byste se přihlásil do dalších voleb pro národní prezident a chtěl by vás za poradce, přijal byste tu nabídku? Na vás otázka. Ještě jednou. Pokud by se do voleb přihlásil pro národní prezident a chtěl vás nebo mne za poradce, jestli vy byste přijal nebo já nabídku takovou? No, spíš přemýšlím, jestli takový člověk, pokud takový člověk existuje, tak se mi ozve, jestli by mi nedělal poradce. Já to beru jako první oznámení vaší budoucí kandidatury, dobře. Já za sebe říkám ne. Není ten odklon od pronárodních zájmů tak trochu řízený, ptá se Miroslav Raněk. Myšleno. No asi odklon u nás, od těch národních zájmů, jestli není řízený. Ale to samozřejmě, jistě. Víte, uvedu příklad. Zažíváme v současnosti útok na rodinu. To není náhoda. Protože vyjdeme z domu, vyjdeme od rodiny a jsme zmítáni v porivech moci, v porivech povinností, úřadů, byrokracie, všeho možného. Pak vydechneme a utečeme domů. To je náš svět. Tam se můžeme znovu nadechnout, tam získáme oporu, tam načerpáme sílu. Něco podobného to s národem. Mm-hmm. Tam se můžeme opřít, identifikovat znovu svoje zájmy a ty potom formulovat a hájit ven, pokud se rozleptají tyhle ty struktury, no, pokud se rozleptá rodina jako struktura, tak my nemáme vlastně žádné prostředí, kde bychom byli doma a jsme jak na střelnici. Mm. No, jasně, správný, no. Zdravím vás z Chebu, pánové, píše Ivana Achaladze. To zvlášť vás asi tedy. To mě moc těší. No. Radim Kajsler, myslím, že kdyby v Polsku vyhrála konfederace, tak je Polsko do 10 let nejsilnější ekonomikou Evropy a náklon... Ukačkám, nevím, je jasný, jako... že jede člověk z Banderské rodiny, nerozumím. Myslíte, kdyby v Polsku tedy vyhrála konfederace? No tak je to opravdu fikce, protože
to má k tomu hodně daleko. Tak oni jsou libertariáni vlastně. Ale já, si, ano, ale já si myslím, že kdyby eventuálně vznikla koalice jich s Piskou, tak by to bylo vlastně docela ideální spojení toho jednoho akcentu v tom jednom dělení na našem diagramu s tím druhým akcentem. Já si myslím, že Polsko má momentálně našlápnuto hodně a ekonomicky, infrastrukturně a jinak se rozvíjí určitě nejlépe ze všech zemí, nejenom v Evropské unii, ale v Evropě vůbec. A nemyslím si, že během pár let to zkazí jakákoliv nastupující vláda. Ta zkazí jiné věci. Hmm. Zkazí zahraniční politiku, zkazí závislost, zkazí hájení zájmu na venek. Tohleto nastartování to bude mít nějakou setrvačnost. Ale jinak si myslím, že to spojení Konfederace, ale mluvit po volbách, že by to bylo prýma, kdyby to dopadlo jinak. To je... Ještě bych zmínil tuhle poznámku Ireny Urbánkové. Poláci po světě mají trochu s pochybnou pověstí. Já myslím, že na tom něco je, že jako víme, že je ta obrovská diaspora polská v různých zemích, ve Spojených státech. Sám jsem tam zažil takové docela zajímavé situace, kdy Poláci opravdu ovlivňovali jedno významné rozhodnutí. V Británii je velká diaspora polská. Souvisí to, myslíte, s tím, že pro mnoho lidí mají Poláci ve světě pochybnou pověst, jak říká Irena? Tak my víme, že hodně Čechů od 19. století, teď nemluvím po bělohorská doba, ale že od 19. století a v různých etapách během 20. století hodně Čechů opustilo vlast a máme různé krajanské enklávy všude možně po světě. To je ale neporovnatelné s Polskem. Ochota Čecha zvednout zadek a jít někam jinam byla vždycky pramalá. A mimochodem byli jsme jediná země v postkomunistického bloku, kde přistěhovalství k nám bylo vyšší než exodus od nás. Všechny ostatní po určitou dobu, po pádu komunismu, měli dramatický úbytek obyvatel. Někdy třeba o 28%, jako třeba v baltských republikách, v Bulharsku. A Poláci, jak nemají ty hranice, kromě těch jižních, tak oni byli vždycky prostě tak jako víc do světa, byli ochotnější něco riskovat a sebrat si ten uzlíček a jít. A taky se vzájemně vyhledávají v těch zemích, nesplynou tam jako jednotlivci. A tudíž vytváří v různých zemích zajímavá lobby. No a že to jako místním se někdy ne zcela líbí, to tak je. No jasně, oni hájí svoje zájmy a domácí hájí taky svoje zájmy. Ale neřekl bych, že pochybná pověst, že by pramila z toho, že by tam dělali něco nesprávného nebo protiprávního, ale prostě, že mají vliv a hájí svoje zájmy. V některých zemích a v některých dobách velmi silně známe vliv Poláků na buď celoamerickou politiku, anebo na politiku v jednotlivých amerických státech, někdy velmi významný. A ve Francii a v dalších ta diaspora jako je silná, ale stejně jako byla silná ruská bělogvardějská klika v mnoha zemích, a různé jiné menšiny. Čechů je daleko míň a taky nejsou zvyklí se zahraničí tak zase moc grupovat, jenom takový ty sentimentálnější z nich. Ono to, tohle úplně na samostatnou asi by bylo debatu, měl bych k tomu pár poznámek, ale nemyslím si, že to je centrem toho, o čem se bavíme. To centrální problém, o kterém se bavíme, bych možná jakoby na závěr sformuloval do jedné otázky. Polské volby jsou víceméně probrány trochu dneškem mezi námi a našimi diváky.
Jsou tu slovenské volby, o kterých jsme dost psali, a jejich výsledky. Paní prezidentka Čaputová právě dnes pokusila zaříznout jednoho z ministrů rodící se vlády. Který nemá to správné náboženství, nemá to fanatické klimatické víry. Ona má, paní prezidentka, také za partnera bývalého šéfa Greenpeace na Slovensku. Ale a my na to tady koukáme teď z Prahy, Ostravy, Brna, odkudkoliv. A jsme v tom vlastně v takových zvláštních kleštích. Na jihu cítíme trochu to Maďarsko, na východě s nadějí hledíme mnozí k nové vládě rýsující se, a tady na severu je ta polská událost. Je něco, co by se dalo k těmto třem věcem říci jako společný jmenovatel, něco, co pro nás může mít vážný smysl? Vždycky jsem měl hluboké pochybnosti o projektu V4. Hluboké pochybnosti. Myslím, že to, co nás v různých dobách rozdělovalo, toho bylo daleko víc, než nás spojuje. Ale jedna věc platí, že jsme země se specifickou zkušeností a se specifickým postavením vůči Bruselu. A že bez ohledu na to, kdo tady zrovna bude u vesla, že nějaká kooperace a koordinace byla výborná. A v tomto smyslu, ať chceme nebo nechceme, hlavní roli bude hrát Polsko. Polsko má víc obyvatel a větší ekonomiku než všechny tři ostatní země V4 dohromady. Je to silný hráč celoevropského významu, i když teda jejich sebevědomí je ještě trošku vyšší než jejich možnosti. Oni rádi byli významnou evropskou velmocí a chovají se podle toho a podle toho i vybavují svoji armádu. To je tak jako srovnatelná v konvenční oblasti s francouzskou i britskou dneska už. Italskou asi dávno. Takže spíš sledujeme v tomhle smyslu, co se děje v Polsku a co v té vzájemnosti při jakékoliv konstelaci bude ještě zachránit. A pak ještě důležitá věc, přece nejsou kontakty jenom vládní. Jsou kontakty i na ostatních úrovních. Přece si je nenecháme vzít. Udržujeme si je, pečujeme o ně, jako se musí pečovat o kytičku, aby neuschla, a kultivujeme si jim, ono se nám to bude hodit, to za prvé. A za druhé, z těchto prostředí přece také může vzejít nějaké společenské klima, v kterém se ty vládní struktury, rozhodovací struktury pohybují, nasávají ho, jako knedlíčky nasávají bujon, a podle toho se často i rozhodují. A na tom klimatu, na to, složení toho bujonu, se můžeme podílet i my a podílet se tím, že budeme přes ty hranice koukat a spolupracovat se jako jenom tak jako pohrdivě tam nahlížet. Berme naše sousedy vážně a mluvme s nimi, můžeme se učit mnohem víc, než si myslíme. Já bych řekl jistě, pane tajemníku, jsem rád, že jsme se tady nad tím potkali. Já myslím, že jsme načetli řadu věcí, které jsou docela nejednoznačné. Já jsem rád, že jste řekl vy svůj postoj a názor. Já předpokládám, že naši diváci se velmi rychle k tomu vyjádří a budeme pokračovat v této diskusi dál. Moc vám děkuji, že jste přišel. Děkuji bardzo za zaprošení. Ještě Polska nezginu já. Nezginy. Nezginy, dokonce říká Ladislav Jakl. Vážení a milí přátelé, já se těším, že se příště uvidíme v sobotu nad hlubinnými otázkami, které jsou opravdu ještě o několik pater výš, ač jsou hlubinné, než jsou ty, o nich jsme mluvili dnes s panem Jaklem. Děkuji a těším se na vás. Děkuji za pozvání ještě jednou. Když na svůj dom miliony, všichni proč?
kilo.